Jak už jste určitě z úvodních záběrů poznali, dneska bude řeč o čokoládě. A vedle mě stojí pan Petr Kovařík z pražské čokoládovny. Já vás zdravím, Petře. Dobrý den, Míšo. Dobrý den. Možná na úvod by mě zajímalo, co je to čokoláda, jak se vyrábí, jak dlouho trvá třeba její výroba. Tak čokoláda je produkt, který pochází z kakaovníku, velice jednoduše takhle. Čokoláda se vyrábí přibližně to nejdůležitější, což je v melanžéru, se končuje ty minimálně 3 dny, pokud je to dle tradiční výroby, není to zrychlené nějakým chemickým procesem. A potom samozřejmě to musí projít ještě dalšími procesy, jako třeba temperací, aby se zajistilo, že čokoláda nebude taková rozblemcaná a vlastně lupne, jak jsou na to lidi zvyklí. A samozřejmě se tam musí přidat ještě spousta ingrediencí, aby to nebylo jenom samotné kakao. Jak dlouho potřebuje vlastně výrobce ten minimální čas, a za který dokáže vyrobit dobrou kvalitní čokoládu? Když si vezmete ty úplně nejlepší boby, které se vykupují třeba za trojnásobek ceny výkupu těch standardních, by se dalo říct, které se používají pro průmyslovou výrobu, tak je to opravdu ty 3 dny, protože vy musíte to nejdůležitější od toho, kdy ty boby dostanete a odšlupkujete, tak potom opravdu minimálně 3 dny se musí točit to melanžéru. A potom vlastně po tom melanžéru vy musíte ty boby ještě dát do tempírky, kde vlastně zajistíte, že ten produkt vlastně bude vylitý do tabulky čokolády nebo do pralinky pod takovou temperační křivkou, aby vlastně ta čokoláda nezešedla a aby udržela takový ten svůj lesk a aby krásně lupala. Dá se říct, že rozlišujeme 3 základní druhy čokolády. Mléčnou, hořkou a bílou. Jaký je v nich rozdíl a je pravda, že čím čokoláda je tmavší, je tím kvalitnější? Rozlišujeme tyhle 3 základní, pak ještě ta ruby čokoláda, která je verze té bílé. Bílá čokoláda je typická tím, že v ní je jenom kakaové máslo. Jinak by vlastně nemohla být jiné barvy, protože kakaové máslo je jako nějaký tuk, je žluté až bílé. To je vlastně čokoláda, která by se dalo říct supermarketu, je to ta nejkvalitnější, která se dá sehnat, na rozdíl od těch mýtů, o kterých se říká, že bílá čokoláda není čokoláda. Pak je mléčná čokoláda, jak jste zmínila, to je čokoláda, kde je hodně mléka, proto se jmenuje mléčná, a která zjemní tu danou čokoládu. A následně je to hořká. A vy jste říkala, jestli čím tmavší, tím lepší. Vlastně ta hořká až extra hořká čokoláda neobsahuje žádnou příměs. Tím pádem vlastně je strašně malé množství cukru, který vy do toho můžete přidat. Když pojedete do supermarketu a čím tmavší čokoláda bude, nebo čím černější, tím je to horší produkt, protože tam nejsou žádné antioxidanty. Takže to je taky jeden z velkých mýtusů. My už jsme zmínili bílou čokoládu. Spousta lidí tu bílou čokoládu za čokoládu vlastně nepovažuje. Čím to je, že ona je bílá a je to teda pořád ještě čokoláda? Když oddělíte bob, tak máte 2 součásti. Kakaové máslo a kakový prášek. To hodnotnější je kakové máslo. A protože je to velice hodnotné do farmacie a do kosmetiky, tak se stal takový mýtus, že se to kakaové máslo dalo do těchto průmyslových odvětví a vlastně tady zbyl prášek. A do toho prášku se dalo přidat právě ten tuk nějaký jiný, no, hodně cukru a hodně mléka. A vlastně to máslo se dalo dát pryč. Ale to se udělalo proto, aby se zvýšily maržovosti těch výrobců. Vlastně ten mýtus vznikl proto, aby člověk dostal méně kvalitní produkt. Napadá mě možná ještě taková poslední zajímavá otázka. Vy čokoládu vyvážíte i do zahraničí. Jak si Česká republika stojí na zahraničním trhu? Jakou máme tu pozici ve světě? Někdy je to trošku náročnější, protože samozřejmě ten mýtus také, že Švýcaři a Belgičani vyrábí čokoládu nejlíp na světě, což určitě vyrábí velice kvalitně, ale že jsou jediní, tak se to docela těžko někdy s tím pracuje. Ale my na těch trzích jsme dlouhodobě už postupně zase šíříme tuhle tu osvětu ohledně čokolády. A my povídáme ten pravdivý příběh, že za první republiky bylo Československo jeden z největších výrobců čokolády na světě, jenom samozřejmě potom během druhé světové války a za komunismu to zaniklo, ale třeba teď máme v České republice více výrobců bean to bar, myslím kolem 20, než Belgii, kde jich jenom 12.
Takže to jsou věci, které my vůbec nevíme. Petře, já vám moc krát děkuju za rozhovor. Děkuju. Dneska jsme se dozvěděli něco nového o čokoládě. Možná něco, co jsme ani nevěděli. Dívejte se na nás i příště.